Anorexie, nemoc, která byla ještě před pár lety spojována s dívkami. Dnes čím dál častěji potkává i muže. V nemocnicích loni skončilo 43, což je dvakrát více než před 10 lety. Srdeční a cévní onemocnění mohou mít nejen pro řidiče fatální následky. Důkazem je i květnová nehoda policejního superauta. V důsledku mozkové příhody řidiče se tehdy vážně zranil i spolujezdec, zástupce šéfa hradního protokolu Vladimír Kruliš. Máte doma nějakou věc, kterou už neužijete a je vám líto ji vyhodit? Nebo naopak něco potřebujete, ale nemáte na to peníze? Máme pro vás řešení. Kvůli rachotu kovového šrotu pod okny žádali obyvatelé České Lípy jeho odstranění. Přitom se ale zjistilo, že se nejedná o kus šrotu, ale o umělecké dílo za několik milionů korun. Od roku 1978 se ale o něj nikdo nestaral a tak teď hrozí, že spadne. Západní Čechy mají orloj. 3 roky a 6 měsíců konstruoval nadšenec Zdeněk Landa své velké dílo. Nápad pustit se do takové akce přitom vzniknul úplně náhodou, v podstatě díky hecu. A vy se teď podívejte na výsledek. Tahle tradice trvá už 20 let a každým rokem je silnější. Úplně na začátku byl nápad maminky jednoho z malých pacientů. Pořádnou smůlu mají lidé ze Zlína. Nadýchat se čerstvého vzduchu anebo vyrazit do příměstského lesa je tam teď přísně zakázáno. Počet nakažených virem HIV stále stoupá. Jen za loňský rok přibylo 286 evidovaných případů. Rostoucí číslo se ale netýká jen Česka. A vedle ní usedne i druhý host, náčelník horské služby Rudolf Chlad. Dívejte se ve 21 hodin a 25 minut. Máte po ránu na spěch a tak nemáte čas přemlouvat máslo, aby povolilo a mohli jste si ho namazat? Naši koumáci Lucka s Adamem pro vás mají jednoduchý tip, jak na to.